Čau lidi, vítám vás u dalšího retro videa. Tentokrát se podíváme na starý PS1-čkový hry. PS1 Games. Z mojí sbírky, samozřejmě. Takže Destruction Derby 2. To byla úplná paráda na tu dobu. To jsem pařil od rána do večera. Ani do školy jsem nechtěl jít. Párkrát jsem si hodil, myslím, i marot, jako každý pařan. Práci už to tak jednoduchý není. Ale tak co, v téhle době se to dalo. Destruction Derby 2. Pak tu mám Downhill Mountain Biking, to jsem taky pařil. Strašně rád. No Fear Downhill Mountain Biking. Je to sjezd kol v přírodě, i ve městech, i v lese. Prostě sjezdový kola, downhill mountain bike, taky super pařba, sehnal jsem to nedávno znova v tom německém bazaru v Hofu, jak tam natáčel Krmelec, spoustu videí. Tomb Raider The Last Revelation, Tomb Raider 4, Lara v Egyptě, taky největší legenda z té doby, ale byla docela těžká. Mně moc nešla. Nevím. Graficky v téhle době je už to trošku horší. Ale to je jedno. Dave Mira Freestyle BMX. Taky legenda pro mě. Mám rád i skateový hry. Sice je to všechno v němčině zase. Koukneme se třeba na disk. Dave Mira Freestyle BMX. Koukneme, jak ho mám poškrábaný. Vůbec, jako novej. Trošičku. A jdeme dál. Tony Hawk Skateboarding. Největší legenda. Ten PlayStation podle mě sponzoroval hodně tu kariéru. To jsem taky pařil, Vigilante Veos. To byly takový auta, co po sobě stříleli, všechno možné. To jsem nikdy ale pak už nesehnal. Jsem hrál v Německu, jedních Němců. Když jsem jim hlídal house. Taky nepoškrábaný. Miluji Tony Hawk se celou sérii. Hercules Action Spiel. Někdo ho pařil, někdo ne. Dobrá chodička, ale zase v němčině, což mi je jedno. Protože trošku umím německy. Driver 2, PlayStation 1, taky legenda. Myslím, že tam byly dvě města, Havakubana a ještě něco. Nebo to bylo celý na té Kubě. Bomba. Takový první 3D hra se říká. Že jsem překonal GTA 1 nebo 2. O Gran Turismo. The Real Driving Simulation. Simulátor. Taky nádherná hra na tu dobu. Reální značky aut. Ten disk je úplně těžký, kouknu se, co je vevnitř. Nebo úplně dvě tlusté knihy. Zachovali. Tak jo. A teď vám ještě ukážu trošku ty konzole tady, co jsem nazbíral zpátky. PlayStation 1. Pak menší verze PlayStation. A PlayStation 2. Tlustá verze. Pak tady mám ještě nějaký dema. Playzone volume 20. Ty se v té době taky pařil, když jste nemohli sehnat ty hry. Final Fantasy 7. To jsem hrál nedávno, jenom kousek. Grafika zaostává, ale hry jsou to furt dobrý. Tak zatím, hoši. Díky za sledovanost nebo za like, odběr. Tak zatím. U dalšího videa již brzy za 14 dní.